Dnes si ukážeme, jak vyměnit grip tape na freestyleové koloběžce. Co je vlastně grip tape a k čemu slouží? Grip tape je tenká drsná plocha podobná brusnému papíru, která má za úkol udržet naše nohy na koloběžce. Všechny grip tapy jsou samolepici. Je to samolepka. Máme grip tapy od různých značek, různých barev, různé obrázky, různé šířky, délky, některé grip tapy už jsou přímo předvystřižené pro určité desky. Takže jako ten výběr je docela veliký. Čemu věnovat pozornost při výběru grip tapu? Jednak bychom se měli rozhodnout, jestli chceme hrubší grip tape nebo jemnější grip tape. Hrubší grip tape je dobrý, když jezdíme v nějakém streetu, terénu, kde dochází k častému zašpinění toho grip tapu, a díky tomu, že ten grip tape je hrubší, takže když se ten grip tape zanese těmi nečistotami, tak i přesto plní svoji funkci. Převážná většina grip tapu se dělá hrubosti jemné nebo středně hrubé. Pozornost bychom měli věnovat především šířce grip tapu. Jak už jsem říkal, máme různé délky, různé šířky, ale nejdůležitější je správná šířka. Podle toho, jakou máme desku. Desky máme různé šířky, může to začínat na 10,5 cm, může to končit 13 cm, tak aby se nám nestalo, že si koupíme úzký grip tape a budeme mít ten grip tape malý. Tak tady vlastně vidíme, že ten grip tape je malý. Naopak, pokud si koupíme širší grip tape na uši desku, to nám nevadí, protože ten grip tape si ořežeme podle tvaru a šířky té desky. Co potřebujeme k výměně grip tapeu? Ideální nějaká dřevěná podložka, na které budeme ten grip tape řezat, tak aby jsme si nepořezali stůl. Pak nějaké pravítko, podle kterého grip tape řežeme, ideálně ocelové. Metr, propisku, nůž, ostrý nůž, zalamovací na řezání, případně nůžky. Pro demontáž grip tapeu tu mám nachystanou špachtli s kulatými rohy, není ostrá, tak aby nám desku nepoškrábala. Pro snadné sundání odlepení můžeme použít klasický fén nebo v lepším případě horkovzdušnou pistoli, kterou tady máme. Pak tu máme na dočištění desky ředidlo. Můžeme použít technický benzín, odlakováč, případně líh, ale líh není tak silný jako to ředidlo. Co potřebujeme k výměně grip tapeu, jsme si ukázali, a nyní přejdeme k výběru grip tapeu. Já mám tady freestyleovou koloběžku s poměrně širokou deskou. Při výběru toho grip tapeu je důležité, kam všude budeme ten grip tape lepit. Jakým způsobem můžeme nalepit grip tape na desku? Klasicky nejpoužívanější způsob. Grip tape nám začíná za krkem desky, končí nám před brzdou desky. Druhý nejpoužívanější způsob. Grip tape nám začíná za krkem desky a končí nám na konci desky, kdy brzdu máme obříznutou. Nyní vidíme, že grip tape si můžeme kdekoliv přerušit. Můžeme tam mít takové logo nakreslené, nebo můžeme nalepit grip tape samolepku. Nejpracnější způsob, kdy potřebujeme opravdu i dlouhý grip tape, je tento způsob, kdy využijeme veškerou plochu a snažíme se vystříhnout úplně všude a nalepit ho na veškeré vrchní části, kde to je možné. Nyní se budeme věnovat správné šířce grip tapeu. To znamená, směříme si desku. Tady ta deska má zhruba 122 mm. Já jsem si vybral tady tento grip tape, který dneska budeme lepit. Tento grip tape je široký 125. Desku máme 122, čili je širší, budeme ho ořezávat. Máme vybraný grip tape a nyní můžeme přejít k demontáži stávajícího grip tapeu. Jak už jsme si říkali, někdy ten grip tape může docela snadno dolů, někdy může být problém.
Pokud by se nám ten grip tape trhal po kouskách, nešel sundat, můžeme použít špachtli pro snadnější odloupávání toho grip tapeu. Zkusíme to klasicky, ručně. Začneme z jednoho konce. Jo, tady to grip tape bude odlepovat poměrně slušně. Mám tady grip tape samolepku. Budeme ji taky měnit, takže sundáme grip tape samolepku. Grip tapeové samolepky si můžete zakoupit v našem obchodě a tu samolepku si upravíte podle šířky desky a následně si ji můžete nalepit na jakékoliv místo na té desce. Může to být tady vpředu, může to být na konci, může to být někde tady uprostřed. Takže nyní máme grip tape sundaný. Žádné velké zbytky lepidla tu nemáme, máme tady nějaké drobné nečistoty. Takže nyní vezmeme to ředidlo. Doporučuji tady toto provádět ideálně někde venku, protože to ředidlo vám zamoří celou místnost. Takže my si dočistíme zbytky lepidla. Máme začistěno. Nyní počkáme, až nám to ředidlo uschne, až nám deska uschne. Co je důležité při lepení toho grip tapeu je, aby deska měla pokojovou teplotu. Pokud ta deska je studená, nebude nám to tak dobře držet. Jak už jsme si řekli, máme několik způsobů, jak grip tape nalepit. V dnešním videu budeme grip tape lepit nejklasičtějším způsobem, kdy začneme rovným řezem za krkem a ukončíme rovným řezem před brzdou. Máme připravenou desku, máme vybraný grip tape, máme vybranou samolepku, kterou budeme chtít dát do grip tapeu. V prvé řadě, co bychom měli, tak bychom měli grip tape přizpůsobit šířce desky. Rozhodnout se, z jaké strany ho ořežeme. Na výběr máme z jedné strany, z druhé strany, nebo můžeme ořezat z obou stran. Záleží na grafice toho grip tapeu. Tento grip tape nám umožňuje ořez z jedné strany, takže my ho budeme ořezávat tady této strany. Není nic jednoduššího, než si ten grip tape vzít, otočit si ho na druhou stranu. Zarovnáme si ho na hranu, kde chceme ten grip tape, aby začínal. Vidíme na druhé straně, že nám přesahuje. Vezmeme si průpisku. Opíšeme si, kde chceme, aby nám končil ten grip tape. My zde máme desku, která má hranu, vystouplou hranu. Je to taková mikrohranka, která vlastně brání k okopávání toho grip tapeu. Většina desek vypadá nějak takto, klasické kulaté hrany. Takže v tomto případě není dobré, aby ten grip tape šel až do kraje. Vždycky je na místě, aby ten grip tape nám odskočil, aby jsme ho měli kousek od kraje z důvodu okopávání, když chytáme desku, aby jsme si neskopli tu hranku a neotrhali si ten grip tape. Takže pokud máme tu desku, v tomto případě bychom si ten grip tape takhle položili. Za oblinkou začneme milimetřík, radši kousek dál a vidíme, že tady nám někdy končí ta oblinka. Proto tu desku bychom tento grip tape ořezali v tomto místě. Nyní přejdeme k ořezu grip tapeu. Měříme si, kolik jsme si orýsovali. Tady máme 12 cm. Přepíšeme na druhý konec. Nyní, pokud se rozhodneme, že grip tape budeme vystřihovat nůžkama, udělali bychom jednoduše čáru. A grip tape bychom mohli následně vystřihnout nůžkama. V tomto případě musíme počítat s tím, že ty nůžky stupíme a že ten střih nebude úplně rovný. Proto doporučuji používat ostrý zalamovací nůž a grip tape přímo oříznout. A to způsobem podle pravítka ideální ocelového
tak aby jsme si nožem nezařízli do toho pravítka. Jemně řezat do toho grip tapeu. Nedoporučujeme moc tlačit. Ideální takhle na třikrát. Dokud se nám ten grip tape neudělí. Nyní se nám udělil. Takže máme krásně odříznuto. Jak už jsem říkal, budu používat grip tapeovou samolepku. Takže upravíme si i tu samolepku. Já jsem se rozhodl, že tu samolepku nebudu chtít tak vysokou, že si ji oříznu. Takže si to zarovnám pěkně. Vícekrát jemně prořízneme, dokud nám samolepka se neprořeže. Nyní bychom si upravili podle šířky. Samolepka je širší nepatrně. Takže já bych to vyřešil způsobem, že bych si ořezal na jedné straně. Nyní si zkontrolujeme šířku grip tapeu. Grip tape máme správně široký. Dopředu si dám ještě grip tape samolepku, takže si tady udělám rysku. Pod sem. A nyní si naměříme délku grip tapeu. Mám tady rysku. Takže posem. Jelikož mám ocelový úhelník, nemusím nic odměřovat, udělám si pravý úhel. Ukazovali jsme si ořezání grip tapeu na jedné straně. V případě, že budeme mít grip tape, který má nějaký obrázek uprostřed, nemůžeme ho řezat na jedné straně, bude potřeba ho oříznout na obou stranách. V tomto případě si vezmeme grip tape, položíme ho úplně stejným způsobem na desku, položíme ho ale tentokrát na střed desky, s tím, že si orysujeme oba dva kraje, tak jak jsme si říkali, kousíček za tou oblinkou. Následně přeneseme pravítkem na druhou stranu, grip tape si ořežeme po obou stranách. V případě, že bychom chtěli dále pokračovat s vyřezáváním krku nebo brzdy, je potřeba vzít si pravítko, metr, odměřit si to od krajů, přenést na ten grip tape, nakreslit si to na ten grip tape a následně vystřihnout. Grip tape máme nyní připravený k montáži, máme ho zkrácený, jak na šířku, tak na délku. Přiložením si zkontrolujeme, jestli nám všechno sedí, jestli nám tu vleze samolepka. Pro správné nalepení grip tapeu máme takovou vychytávku. Vychytávka spočívá v tom, že odlepíme jenom část toho grip tapeu, stačí 10 cm. Odlepíme ochranný papír, papír odstřihneme. Takže máme připravený grip tape pro nalepení. Proč to je tady odstřihnuté, tady to je neodstřihnuté? Je to proto, aby jsme si ten grip tape mohli srovnat s deskou napřed a pak ho dolepit tady ten konec. V momentě, kdy přilepíme tady ten konec, můžeme grip tape zvednout a přilepit ten zbytek, ten grip tape už se nám nehne. Takže my jsme si řekli, že budeme postupovat od brzdy, srovnáme si ten grip tape, vyrovnáme ho, tak aby byl rovně. A postupně budeme od středu lepit tu odstřiženou část. Takže nyní máme grip tape částečně přilepený a ten grip tape už se nám ani nehne, takže my teď můžeme v klidu takhle si ten grip tape zvednout a jít nalepit ten zbytek tímto způsobem.
Vždycky postupujeme, tlačíme na ten grip tape na střed a jdeme postupně do kraju a dozadu. Tím zamezíme vzniku vzduchových bublin. Takže nyní máme nalepený grip tape perfektně, je potřeba ho řádně zatlačit, tak aby se nám lepidlo aktivovalo a spojilo se nám to s tou deskou. Tak, grip tape máme nalepený. Nyní nalepíme grip tape samolepku, takže tady už není potřeba dělat takovou fintu, stačí odlepit a samolepku si srovnat, aby nám krásně navazovala na grip tape. Tak, hotovo. Grip tape máme nalepený na koloběžce. Nyní bych doporučil nechat grip tape s koloběžkou chvilku odpočívat, tak aby se nám aktivovalo lepidlo a přischlo nám to krásně k té desce. Nedošlo k tomu, že hned vyjedeme a uděláme nějaký triček a grip tape se nám sloupne. Okoupeme si ho, byla by to škoda. Proto doporučuji nechat jakoby to lepidlo přischnout k té desce. Jak už jsme si řekli, deska by neměla být studená, vždycky je dobré, aby měla pokojovou teplotu nebo i vyšší teplotu, aby nám to lepidlo krásně se přilepilo, přischlo a grip tape držel jak přikovaný. Takže snad jsem na nic nezapomněl a pod videem najdete odkaz, kde si můžete grip tape koupit a budu se těšit na další video. Ahoj u dalšího videa. It's all about the bumps in your heart.